Čaute lidi, zdraví vás Danu dnešního videa. Dneska si uděláme takový názor, sice po dlouhé době, já vím, ale ten notebook, ten monitor je ještě pořád v háji, jako nemůžu mluvit prostě, protože prostě YouTube. Ale ten monitor prostě mi pořád nejde, takže doufám, tak ten týden, dva ještě. No dobře, přesuneme se k samotnému Tarimu. Kdo zná Tariho a sleduje ho, tak to má dobře, a kdo ne, tak ho najde určitě v trendech, protože je dobrý a je v trendech. On natáčí a naprosto na 100% se věnuje parkouru a podle mě jako Tari mi prostě přijde sympatický, Tari mi přijde sympatický, jako normálně se s ním dá pobavit, domluvit určitě, ale normálně pstruh, co říkal v jednom videu. Jsem dostal lidi taky výbuch smíchu, to by se nepochopili. Tari se nabízí, prostě se prodá, já nevím, prostě se nabízí za 2 hodiny, na 2 hodiny za 6 litrů. Jo, počkejte, jak mám něco řeknu dalšího. Si zaplatíte si 6 litrů, jste si 2 hodiny, jako pochopím. Každý chce být se svým oblíbeným youtuberem, aspoň tu chvilku. A víte si, kolik má tady třeba fanoušku nebo tak. A neudělá si čas na každého každý den, že jo, to by měl do konce života času dost. Že jo, život je krátký. Ale prostě to udělal tak výborně. No prostě chytře, jako je chytrý, má něco v té hlavě, že jo. A pstruh o tom říkal, tak mi potom kámoš hned říkal, a mu je 16. On říkal, já bych toho tady ho chtěl koupit. Jako těžko si ho můžu koupit, že jo, když nemám prachy na to, tak já řeknu rodičům. Kam? Ale rodiče, za vysvědčení ti toho tady ho koupím. A za dobré chování. Říkám, za vysvědčení dostane na 2 hodiny chlapa. Sorry. To, pokud budeš mít dobré vysvědčení, dostaneš chlapa na 2 hodiny. Tak to je moc, a pak mám druhého, to moje 18, 17, no 18. Ten si ho může koupit, jako ten říká, že se ho 100 pro koupit, bo taky skáče parkour. A prostě ho to baví, takže by skákali a tak společně, něco by se pokecali a tak. Jenomže představte si to, chlapa na 2 hodiny. Takže docela dobré, no. Takhle jo, ale dívejte. Takhle se dostáváme k jedné docela dost důležité věci. Česká republika je proslulá tím, že tady jsou všichni, všetci prostě všem závidí to, co nemají ani pořádně. Nikdo řekne, já si za rok koupím auto, a lidi si popadají za hlavu, on si koupí za rok auto, no pane bože, tak je to normé, kde na to vezme, na to stát nakrát nebo něco, tak si ho koupí to auto, no a? Když budu šetřit, si ho taky koupím, ne? To mi třeba připomíná, my tady máme takové fajn sousedky, takové prostě drbny. A k nám přijeli noví lidi, jo, 4 vchody dál, jo. A byli tady, přijeli černý Jeep, říkám pěkně, 4 děcka malé z toho vyskákali, říkám dobré, každý iPhone, říkám proč ne. Lidi, oni byli bílí, nejsem zase tady, byli prostě bílí, nebyli to cigáni a měli prostě nakopé tady tohle z toho. Plus ještě, že tahali nábytek, nový obalený prostě a sedačky tam kožené nebo koženkové, jako je v tom sice rozdíl v ceně, ale ve vzhledu ani ne. A ty sousedky jsem jenom slyšel. Pane bože, oni mají takové auto a každé dítě má iPhone. Víš, kolik to muselo stát ještě ten nový nábytek, co tam táhli. No pane bože, to muselo stát snad přes 1 000 000. A nebo další věc, lidi si k tomu přivymýšlí něco. Tam chlap na konci hokejky přijde domů trošku ožralej. A baba řekne, ten chlap přišel domů trošku ožralej, řekne to jedno. Ta druhá si chce něco přivymyslet, tak řekne, to je třetí. On přišel trošku ožralej a normálně on škrtnul klíčem auto, poškrabal auto. Čtvrtá. On normálně si, on přišel ožralý, škrabl na auto, vybil se na to auto. Pátá. On přišel, škrabl na auto, vybil se na auto a doma ještě zmátil manželku. Takže ale k té závisti ještě potom. Teďkom co ještě mluvit o tom Tarim. Tari, mně se u něho strašně líbí, že on normálně na to, kolik má těch odběratelů a shlednutí a těch fanoušků, on si může, nebo může, není to dobré, jo, to tak říkat, ale prostě může si dovolit být vlastně, dá se říct, drzí ke svému okolí. Tam si skáče, že jo, na těch, tam cvičí na garážích, přijdou si policajti, slez dolů, moment, zeskočí dolů, že jo, a říká, no já tady trénuju, slušně, jo, a policajti, jo, tak já se na vás dívám, jako já vás obdivuju, jako takhle, jo, ale v mezích zákona, prosím vás.
Jo, jo, tak dobrý, dobrý, prostě rozešli se, šli pryč, tak prostě policajti nemůžou říct. Tak si tu skákejte, a až mi odejdem, jo, to jako zas nemůžu, jo. A nebo si mi taky utali holibitýho, nebo ještě blbost, ještě jak si zašel do školky, jo. On si přeskakoval ploty, jo, to teďko natočil ve video v trendech opět. Taky jakoby ne, že. A on tam přeskočil do školky, jo, plot. A všetci, tady, já tě odebírám, já se na tebe dívám. Mohl by říct, tak sám díváš, pecka, půjde mi, no. Ne, on, no vidíte, vidíte, děcka, já teďkom točím video, přeskakuju ty ploty, že jo, to tam točí. On, tady, udělej salto. Neudělám však, děcka, to máte učitelku. Dětba, ale učelka to neumí. Tak, tam zaskakal nějaký ty salta, že jo. A šel pryč, jo, a oni, nechoď, on, děcka, fakt musí, někdy příště. Pohodě, domluvil se, šel. Nebo taky udělat střih, musí, jo, prostě je taková výzva. Prostě utíkat, odrazit celou lampu a na stěnu, jo, prostě a přichytit se a vyšplat, jo. Jenomže on jednou to nejde, ještě k tomu, že říká, že se bojí, jo, a jsem nedívám. To, že musí vyskočit a tady, jak on doskočil a mě být do boku, tak to má ty směrovky, tak si ještě roztrpe hlavu, ne. Říkal, tak to ne, asi příště šel už pryč a tam hrdinský takový vysoký chlap, trapák. A tady v tu chvilku se otočil, se podíval na něho, on cuklo v nedve, se nám zutíkal, jeden, dva, hop, vyskočil nahoru. Pak si tak vítězoslavně slezl a říká, stačilo, že tady šel jeden takovej. Taky docela úplně pecka, nebo se mi líbí ty jeho střihy. Prostě má tu GoPro helmu, že jo, kameru, utíká, skočí z jedné střechy na druhou, z baráku na barák, za tramvajku se zachytí. On to má povedené, on normálně prostě, tu tramvajku na třeba barák, jo. Běží, přeskočí barák, doskočí, udělá kotoul, a jakmile se dodělá ten kotoul, tak on se objeví úplně někde jinde, třeba v kašni, dá na kašni nebo tak, jo, třeba. Takže to má taky drsně udělat, že prostě střih doskočí, udělá hop a jak kdyby mrkoval, byl byste asi někde jinde, to se mi strašně líbí. Nebo sice to bylo jako hovadina, a to by neměl dělat, ale tak on si rozběh hubne a přichytí se za tramvaj a jede, jo. Ale tak, to je další věc, co se mi líbí na tom tánem. A nebo jak už jsem říkal, tak je prostě asi chytrý, když si tam prodává. Ale prostě jako je chytrý jako takhle, to se musí nechat. A teď se přesunu zase zpátky na chvilku k té závisti. YouTube, na YouTube si všetci závidí. Ten tam má tolik reklam, tento. Třeba Goga, nemusím ho nějak moc, jo. Jako nemám ho rád, to by se nemělo říkat. Prostě mi je, někdo mi je a někdo není sympatický. To je spíš, že ten Gogo ani tak moc nejo, ale dobré. On tam normálně má prostě nějaké reklamy, že jo. A tam pod tím ty komenty. Ty debile, kolik tam máš komentů? Kolik tam máš reklam? A další. Ty debile, chceš toho vytěžit jenom prachy? Tak prosím mi řekněte do řitě. Je takový jeden program prostě, jo. Zapnete, nemáte reklamy. Ale jako já si myslím, upřímně, pokud máte toho youtubera nějak rádi, tak pochybuju, že vám ty reklamy vypálí oči, nebo tak, že se prostě nepodíváte na 2 nebo 3 minutové reklamy. Nebo 103 minutové, 30 sekundové. To máte 3, 6, 9, prostě, no. A takhle, nebo prostě taky Gogo, nebo chci vidět, že lidi, co říkají, ten se třeba zaprodal, nebo tak se dostanu k mentovi teďkom. Ment, že se zaprodal za plechovky, Za plechovky energetických nápojů, prostě zviní tam produkt energetického nápoje a dostane třeba 2 velikánské plné bedny zdarma. Jakože nedostane prachy a dostane ty bedny, to má nějak tak domluvené prostě. Proč ne? Jako mi řekněte, že kdybyste někdo natáčeli a někdo by vám toto nabídl, že byste nekývli, řekli, ne, nedělám to kvůli penězům. Že byste vám třeba jenom ukázal plechovku, řekli, toto je dobrý drink, třeba Red Bull, Semtex, Cool, Bim a prostě jako pecka, máte 2 bedny. No ne? Takže abych to zhrnul ty reklamy, tak podle mě jako nevadí mi to ty reklamy, když nechcu, tak je prostě vypnu. Takže tím lépe, když tam mají ty reklamy. Tak kdo je má rád, tak si je nechá zaple, že jo? No si tím vydělají. A prosí každý, ať si má pod tím videem, kolik chce těch reklam. Tak snad se musí nějak vyšplhat. Až prostě dělám pro mě, když někdo pro mě dělá třeba tu show, nebo já pro vás. Vy mě třeba zatím odměňujete lajkama nebo tak. A třeba někdo, někoho, třeba odměňuje tím, že se podívá ty reklamy, sice z toho moc peněz není, ale vem to třeba, když se na něj podívá třeba 5000 lidí, ne třeba. Nebo kolikrát i víc. Tak z toho už je pár těch peněz a musíte si koupit lepší kameru, akustiku, nebo mikrofon a tak, ne? Logicky. Nebo taky streameři.
Ne, že to jsou žebráci. Jako nejsou, proč? Třeba si vemte například, jo? Ti struh si šel k Stanleymu a Peťanovi. To byl 2,5 hodiny stream o YouTube. A prostě úplně o ničem to bylo. Ale kolik jsem měl? 17,5 litrů zhruba? 17,5? 16? Nějak tak prostě, ale líbilo se mi strašně, že i když ti kluci byli nameteni, když se na ten stream podíváte, tak prostě nevidíte, prostě vidíte, co tam dělali za blbosti. Ten si tam dovede kolo, odveze kolo, doveze kolo, odveze kolo, tam mlsk monitor, dub, jde, tam točí kolem těch noh, prostě úplně hovadiny tam dělali. Mě by zajímalo, jestli to dělali někde v bytě, nebo v baráku, dobře, pochopila, v bytě, spíš v nějaké odlučení garáži by to bylo lepší. Takhle dobré, ale pstruh jste mohli vidět, že je pstruh a tam byl tak, byl už poněkud ličtější. Prostě normálně se tam bavila, tak sranda byla. A prostě můžete vidět, že jako on má nějaký ten hejtovací postoj a tak a jinak, že prostě úplně v klidu byl. A ještě jednou takovou podotknu takovou důležitou věc jako poslední na závěr. Pstruh z těch 17,5 litrů neměl ani korunu, protože on sám říká, že prostě nemá rád streamery a tak, ale když už tak ta streamu vlastně má. Ať je nějaká sranda, neměl z toho ani korunu, plus ještě když se řekl, ať si ten stream, ten záznam dá i na svůj kanál, tak nechtěl, protože to byl stream kluku. Tak sám normálně řekl, toto je stream kluku, to nenechám tak. Dobrý, ať si to nechají, byla sranda, pobavil jsem se a to je hlavní. Hej, tak i toto je docela dobré. No nic, já bych to uzavřel, doufám, že se vám dnešní reakce líbila s Moravákem. S kým jiným, že? S Moravákem. Mějte se hezky a čaute. Pozor, objednávejte si tadyho, pouze 6 000, za 6 000 budete mít chlapa na 2 hodiny.